vámi rozloučit písní, kterou měl František Rychlík velmi rád, a předám vám nyní slovo jeho bratrovi Břeťovi. Já bych chtěl přátelům na domovnických smyslů poděkovat za tu myšlenku, že se ten koncert rozhodli věnovat našemu Frantovi, tomu mladšímu bratrovi, a já vám s dovolením tady z toho telefonu, jestli se mi to podaří najít a přečtu text, který jsem napsal o jeho smrti s bohem Františku. František Rychlík, narozený 6. února 1964 v Kyjově, zemřel 31. května 2018 v Alexandrii ve Virginii na východním pobřeží USA. Začínám citátem z jeho mailu. Ahoj bratře, lékaři jsou úžasní. Skoro všude, když mají vybavení, zvládají zázraky. Druhá věc je, čemu čelíš. Mě dnes brali biopsii krku, ale jinak by měl vnitřní nepřítel ustupovat. Zítra mě dají zase tu nálož, pumpu, tak mě čeká veselý týden. Aspoň, že můžu koukat na finále NHL, což je divadlo ohromné. Všechny pozdraví. Zpráva mi pípla do mobilu v noci, zběžně se mi prohlídnul a spal dál. Za pár hodin si v Alexandrii ve Virginii stál po zápase svých milovaných Washington Capitals od televize s rakovinou kýraného krku, s transplantovanou tkání ze stehna, tím stříkla krev a začal tvůj několikátý boj o život v posledních letech. Bohužel tohle vyhrát nešlo. Umíral si klidně s tím svým frajerským úsměvem. Tak ti teď píšu nekrolog a 20. června jdu na ministerstvo obrany přebírat za tebe osvědčení účastníka odboje a odporu proti komunismu. Půjdu tam s tvojí fotografií ze sledovační komunistické tajné policie. Pro hysterii připomínám, že jsi z kotelny v Brně v 80. letech minulého století vydával unikátní samizdat z knižní edici. Střední Evropa, brněnská verze. Byl jediný samizdatový časopis, který měl dvě redakce. Pražskou, Hrnou, Rudolfem, Čerou a brněnskou, jejímž čele si stávky. Přebíral si jeden společný text, ostatní byl originál. 12. října 1988 si byl podepsán pod dopisem českých a slovenských vydavatelů samizdatu Gustávu Husákovi na podporu uvězněného katolického aktivisty a vydavatele Ivana Polanského. Vyzýváme vás, abyste buď Ivana Polanského propustili na svobodu, nebo osvědčili důslednost své zvrácené spravedlnosti tím, že uvězníte nás všechny. Byl si čerstvě ženatý a ve 24 letech si se nabídnul komunistům do kriminálu Solidarity s otcem 4 dětí, kterého si osobně neznal. Ještě v prosinci 1989 si s básníkem Jiřím Kuběnou založil měsíční Proglas, náročnou kulturně historickou revue. To už je jiná historie. To, že Peps vyhráli Stanley Cup, teď už asi můžu.